Áďo, mohla by si zhodnotit dnešní utkání, prosím tě? No tak my jsme si včera na poradě řekli, že by bylo do dnešního zápasu dobrý zlepšit obranu a to se nám povedlo. Ale teďka po dlouhý herní pauze vlastně děláme pořád hodně technických chyb a taky by to chtělo zpřesnit střelbu. Klárko, co čekáte od posledního utkání s Polkama? Co byste chtěli ještě vylepšit? Myslím si, že bychom se ještě měli více sehrát v útoku a měli bychom proměňovat šance, které jsme dneska neproměňovali. Co vzkážete fanouškům? Zveme vás na zítřejší poslední zápas s Polskem. Ve 12 hodin, tak nám fanděte.